mikrofonu Extra.cz vítám českou pornoherečku Lady D a zeptám se, ty jsi tady dlouho, Drahomíro, nebyla, co teďko děláš vlastně? Mám hodně práce, co se týče vlastně v mojí branži, což je teda porno, pak mám různé show po celé České republice a zatím chci rozjet i po celém světě, plus vlastně si cestuju a ještě jsem otevřela teďko nový swingers klub. Na Instagramu tě fanoušci mohli vidět, že máš nového přítele. Něco nám o něm prozradíš? Je to ještě pořád aktuální? Jsi zamilovaná? Jsem moc zamilovaná. Přítel vlastně není Čech. Nebudu povídat vlastně konkrétně, odkud je, to je úplně asi jedno. A jsem strašně moc zamilovaná a je vlastně vztah s tím je fakt úžasný. Už jste si povídali třeba o miminku, že by někdy mohlo být? Zatím ne, zatím miminko, mám na to času dost, je mi teprve 22 let, takže zatím ne. Žárlí na tebe, když si tě třeba berou chlapi při nějakém group sexu? No, jako v práci myslíš? To je to práce, řekl, že to je práce, takže v pohodě. A říkala jsi, že rozjíždíš swingers klub, to je v Praze, nebo kde to je? Swingers klub Diamond je v Plzni, takže lidé ho můžou vidět v Plzni, můžou mě tam také vidět, protože tam vlastně mám každý měsíc show a máme tam i různé akce, třeba každý čtvrtek máme akci vlastně, že když je pár a dělají si to orálně, to je teda orální akce a obsluha je uvidí, tak získají vlastně zdarma panák nějakého alkoholu. My jsme tady v redakci nedávno měli tvého bývalého přítele Stanislava, který byl hodně otevřený. Zaskočilo tě, že se takhle Stanislav rozhodl, že vystoupí a dá takový velký rozhovor pro Extra.cz? No, nečekala jsem to, ale tak mluvil hezky. My jsme se stejně rozešli jako v dobrým, takže jako proti němu nic nemám. Když se ještě vrátíme k tomu, že tě čtenáři Extra.cz můžou potkat ve swingers klubu v Plzni, co to znamená, že tam můžou potkat? Můžou si i sáhnout nebo jenom pokecat na baru? Sáhnout určitě ne. Pokecat si můžeme, ale jako co se týče sexu, tak to určitě ne, protože to už není jakoby moje práce. Tak máš pro čtenáře Extra.cz nějaký vzkaz na léto? Jak se třeba udržet ve formě, nějaký triky, vypadáš dost dobře v poslední době. Děkuju, tak to je tím vlastně, že jsem šťastná, takže člověk by měl být šťastný, nepít alkohol, já nevím, cvičit, jíst zdravě a to je všechno. Takže divoká pařmenka Lady D se trošičku sklidnila, už tolik nepaří a tolik nekalí po večerech? Ne, to už ne, to už dávno, nejenom občas. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.